som ten, čo má zasraný penis. Pozri sa na mňa. Pozri sa mi do... Ja som ten, čo má zasraný penis! Ty se dohraješ pod 4 hodiny, pošlu 2K. Beru. Můžeš si dovolit svůj první z abilitu. Ty jsou ability? Z toho se vůbec nepamatuju. Ocean Man! Tak už jsou nějaký duny písečný, Lisa Nalgaib. Já jsem ale lepší jak Linda X, ne, jsem skoro stejný jak Linda X. Jak Chad, já chci být lepší. Já chci být lepší. Tam dělají, rozbíjej stěnu. Co to kurva? Hej, ne, dojď tam! Já tam doskočil, dobrý. Toto je za skore. Media Share vždycky určuje první song, jestli to bude banger ass večer, nebo to bude mega flop, cringe rozměru. Let's go! Jedu dál, přeskakuju, běžím furt dopředu. Co to dělají ty nákladě? Oj. Dobrý, jedu. Grab. Ne! No, skvělý, na pravém tlačítku mám super track abilitu. O! Ty pič, co to kurva je? Ty pič. Kurva! Netrefil jsem to. Kamo, já jsem fakt špatnej, ty vole Spider-Man. Ty pič. Tohle je pod 100K, 100%, není šance, by tohle bylo. Horší jak 100K. Let's fucking go! Ty kamiony jedou do Kanady. Ono to nefunguje na zem! Já jsem kreten! Bro, já jsem tak moc kůl. Ty pičo! Počkej. To si děláš prdel, ne? To je těžká, ty vole. Ty pičo! Prosím. Kámo. Je vidět, že se o fotbal nezajímáš tak dlouho, je úplně jedno, co tam budeš dělat, ale rozhodně se nedostaneš ani do top 10 retardů. Vyda si skibidy toaleta. To už jsme nějaký hrát. To je sračka. Dobrý skip. Mrdka. Prosím! Edžnul jsem to! Oni jsou bílí, ale teď, já je nevidím. Já jsem barvou slepej. Ten spánovač tracků funguje, by the way, to na píču. Ka? Super, ty vole. Ty píču, kam jsem ho spawnul. Mám to, ale já nevím, jak to tady udělat rychle, ještě tracky jedou pomalu. Ohohoho! No! Já už nechci, pusťte mě už pryč z tohle levelu. Ok, jsem tam, já nevím, jak to tady máš urychlit. Jak se sem chceš dostat rychleji, by mě zajímalo. Ty piču. Ty pičo. Jsem uvnitř. Dobré, já jsem ten, čo má zasraný penis. Pozri se na mě, pozri se mi do... Já jsem ten, čo má zasraný penis! Teď nám bude končit ledová mapa už. Co to je? No tak ty pičo. Pro mě to fungovalo. Hoši, viděli jste to, teď hop, takhle. Ty pičo, já jsem pod 4000, holy shit, I'm gonna come. Jebát! Já se omlouvám, čer, já. Kdo sem dává ty kola? Sračka! To je jebka, tahle mapa! Kurva! Moc ti to nejde. Dobré, tak to buď bude rád za mě, vole. To je pičo. To je taková sračka, kurva. Prosím. Do piče! Pojď! Ukaž mi to! Yes! Ne, cyber... Co to je, kurva?
Ale já sorry, já to vidím a mě nenapadá nic jiného. Čau Vojto. já nemůžu, sorry. Čau Vojto, předevčera jsem požádal svou holku o ruku po 14 letech. Řekla ano, ale od té doby máme tichou domácnost. Co si o tom myslet? No víš, ona je jak teďko ty vole, ten Pablo Escobar na těch mýmech, ona dohrála hru a už neví, co teďko má kurva dělat. A prostě teďko takhle sedí a říká, ok, dobrý, a teď co kurva? Dobrý den, 3 roky zpět jsem dostal baň, protože jsem se choval nevhodně, ok? Já se jdu podívat, jak moc nevhodně se schoval. Obleč toho... Fuck off! Já si tuhle pěst strčím do prdele, ty vole, protože já už nevím, co mám dělat. Ty vole! Ty pičo, tak teď jsem to dal krásně. Já mám nádor na mozku. Ty pičo! OK, chlapci, kurva dráv, tohle bylo dvojitý. Bus! Kilian hodil 5 darov, kurva! Ale mrtka, ten pamermet mě neměl šanci zasáhnout! Chat, reálně trošičku mě distraktuje ta Lenou, hej. To je mrtka, už to měl! Platí furt, že musím jít do vrchních 100 000 hráčů? Nebo už na tomhle nelpíme, chat? To je píčovina, tahle videohra, kdo to nainstaloval na moje PC! Pojď! To musí být! Top 100k, top 100 pročet, jinak si postříhám. Ne! Ty vole, proč tam byly výbuchy, to mohlo být first try. To máš za druhou abilitu. Kadilávek, já jsem rád, že jsi zeptal. Druhá abilita je tohle. Ty pičo! Co? Vyjebej se do prdkama, já mám nervy už. Já to nedám tenhle level pod 100k, tohle je první level, který mě oficiálně zlomil, chat. Yes! Tohle 100% byl ten run! To ne! What they can do now is they can translate like Hitler's speech. Okay, tak chat, já... Jak to stojí? To je pičus, ty vole. Save the... Já to nechápu. Není to tam, že tam je ten exit na druhé straně, he? No to době. No jo, no jistě, já to věděl, že tady je tenhle pejt. Ty mrtky developerský, oni dělali ten exit schválně na druhou stranu. To je kurva. Mimozemšťani! Frazia, co to je? Proč mi poslala Hurt, Trent Reznor, zbor asi hlasy? Let's go. Co to je? Já jsem píču! Ten exit je na konci děle z těch nákladňáků. Ty ho musíš jenom chytit. Co? To je mrtka! Ne! Já budu dělat experimenty, které jsou na hraně morality. Skvělý. Počkat. Znám triky developerů. Dobrý, může to přestat říkat. Může přestat! Ať drží píču! Ty kokot. No tak to je mrtka tenhle level. Kde je majitel hry, chat?
Jo, peklo, peklo je finální svět. Já jsem debil, já jsem greedy. A to je za zvuky do píčky. Easy! Finální level do toho, jak šovali dohrát, boss level. Jdeme zabít satana, actual Satan. Píči, ty musíš odskočit na další nákladě, já už nevím kam, to nepamatuju.